Vláďo, druhý zápas doma, 6 bodů. Jaké jsou pocity? Pocity jsou výborný. To jsme potřebovali, takovouhle spruhu, a povedlo se nám to. Kdyby vám to někdo řekl před zápasama, věřili byste tomu, že porazíte i Spartu, i Hradec, vlastně se kterýma se vám loni moc nedařil? Tak já, když jdu do brány, tak jdu s tím, že vyhraju, takže já nejdu s tím, že prohraju, takže já jsem překvapený. Jak si užíváš vlastně, jsi v extralize, dá se říct, nováček, ale nastoupil jsi v ohromné formě? To zas ne, to nebudeme přehánět, je to teprve třetí zápas, forma zatím je, ale Bůh ví, co bude za 5-10 zápasů. Jak se těšíš, teď budeme hrát v Mladý Boleslavi, s čím tam pojedeme, co ještě zlepšit, co udržet? Tak my tam pojedeme s tím hrát co nejdýl na 0-0 a pokud si se dá dopředu nějaký ten gol. No ne, já si myslím, že jako hrajeme teďka výborně a když budeme pokračovat v těchto výkonech, tak fakt můžeme porazit koukoliv. Děkuji. No my teď aktuálně hrajeme jezdíme na dva týmy. Jeden, který hraje stabilně a umí to, a jeden, který hraje labilně a nevyrovnaně a neumí to. Ten zápas dneska byl normální kopie toho v Liberci, kde jsme začali dobře. A potom z nějakého důvodu, který ještě neznám, jako kdyby jsme hráli úplně jiný zápas potom. A potom už nejsme schopni se do toho zápasu vrátit. Takže ty byly jak úplně stejné, ty dva zápasy venku. Takže tam na nás čeká ještě práce, do toho dát nějakou stabilitu a vyrovnanost v těch výkonech, zatím se toho úplně náhodou. Takže ty vary jako vzhledem k tomu, ty vary to zaslouženě vyhráli dneska. Děkuji. Já souhlasím tady s hodnocením trenéra hostů v tom, že soupeř dneska, myslím si, z mýho pohledu jako jednoznačně zachytil úvod utkání. Myslím si, že tam do první inkasované branky, že byli aktivnější. My jakoby jsme se hledali v tom, jestli jsme schopni znovu předvést podobný výkon, jako jsme předvedli v pátečním zápase. Myslím si, že ten moment na konci první třetiny jsme využili jakoby icingu soupeře. Rychle jsme poslali novou formaci a dá se říct, že jsme tam ten první gol utloukli a jakoby tomu našemu mužstvu narostlo sebevědomí. Myslím si, že v druhé třetině to kluci potvrdili. Třetí třetinou zase si myslím, že jsme samozřejmě čekali tlak soupeře, čekali jsme, že soupeř po nás půjde, že bude aktivnější, to se splnilo, takže jsme se hodně zaměřili na obranu středního pásma, obranu obranného pásma. Chci pochválit kluky za to, že dneska v tom utkání šli na krev, předvedli si myslím týmovou práci a my jinak body získat nebudeme.